sobotu 2. prosince 2017 asi 20 minut po 1 hodině odpoledne se náhle zřítila do Vltavy betonová lávka pro pěší, dlouhá 260 metrů spojující pražskou Troju s Císařským ostrovem. 2 ze 4 lidí, kteří v této době lávku přecházeli, utrpěli těžká zranění při pádu z výšky asi 10 metrů z místa, kde lávka už nevisela nad vodou. U havárie trojské lávky zasahovali hasiči z Holešovické, Petřínské, Modřanské, Strašnické a Smíchovské stanice a jednotka z hasičského útvaru ochrany Pražského hradu. Zraněné osoby pomohly transportovat do vozu rychlé záchranné služby a spolupracovali s policií České republiky. Na hladinu nasadili několik člunů a okamžitě zahájili vyhledávání osob ve Vltavě. S průzkumem řeky pomáhal záchranářům i pohotový kajakář Jan Kučera z tělovýchovné jednoty Sokol Troja Loděnice. Lávka byla uvedena do provozu v červenci 1984. Její statika byla několikrát kontrolována, zejména poté, kdy musela odolávat velké vodě v roce 2002. Pražská technická správa komunikací TSK, která o lávku pečovala, již v roce 2011 odhadovala její životnost tak na 5 až 7 let. Důvodem bylo odhalení oslabených předpínacích lan v důsledku koroze. Navzdory špatnému stavu provozovatel užívání lávky nezakázal ani po posledních měřeních necelý měsíc před havárií. Trojská lávka není jediný pražský most, který potřeboval okamžitou péči. Již v roce 2008 TV Praha 7.cz upozorňovala na havarijní stav Libeňského a Hlávkova mostu.